Jsem její kamarádka. Jedna jediná, která je pořád s ní. To já jí zařídila hypotéku na byt a naspořila na tuhle kuchyň. Kuchyň. Šuplík drž. Starám se jí o finance a proto klidně spí. Jsem její smart banka. Jedna apka, celá banka. Tak zatím. Za nás mluví čísla. Stáhněte si Smart Banku, jedničku mezi bankovními aplikacemi a získejte online 27 produktů a spoustu výhodných nabídek. Moneta Money Bank.